Čau, vítám vás u Mindfunu. V dnešním díle si ukážeme Hidden Doors. Budou to tři druhy, bude to tenhle. Pak to bude tenhle. Pak to bude ten, který už určitě znáte z videa. Tak, a co na to budeme potřebovat? Bude to tady sticky piston, nějaký blok, redstone torch, redstone, pressure plate a no vlastně asi jaký můžete nechat. Tak, já nevím, jestli se nám to možná, že se nám to bude lagovat. Je to z důvodu, že se mi přehřívá procesor, když hrajou Minecraft. Už se na tom pracuje. Takže začneme těma, který jste tam viděli jako první. Bude takhle. Ne. Já jsem to dlouho nedělal. Takže tady bude dost failů. A tady to, tady to, tady to. Jo, super. Takže tady si dáme jeden píst. Sem si dáme druhý píst, jeden je takhle, jeden blok v zemi, pak máme zem a ten další je raz, raz, dva, no, čtvrtý blok nad zemí. Tak, a sakra, fail. Tady si koupíme takovouhle malou dírku. Jo, teď si tady uděláme tohle. Kvůli místu. Tady bude pressure plateka. A to my nechceme, my to chceme. Takhle. Fuck. Ježiš. Už vím, tady nesmíte mít ten blok, že on vodí. Tak, to jsme vlastně měli. První píst, jak vidíte, nic nejde vidět. Tak fajn, teď si napojíme ten druhý. Napojíme se takhle ve stěně. Takhle, takhle, takhle. Teď si sem ještě dáme to. Super funguje. Tak, teď si ještě zakrejeme. A jak vidíte, nic nejde vidět. Zakrytí může být určitě lepší, ale já se s ním teď tady piplat nebudu. Tak a ještě si to chcete napojit i na druhou stranu. Takže tady blok, sem blok, tady, tak, tak. Funguje to. Prostě to jenom napojíte. Tady ten redstone napojíte i na tuhle tu pressure plateku. A jak vidíte, bude to fungovat. Sakra. Úplně stejně. Tady je důležitý mít to tak jeden blok od toho. Kvůli tady tomu pístu. Protože jinak, když bychom stoupili tady na ten. Když bychom vlastně tu pressure plateku měli tady, vstoupili bychom na ní, tak vlastně já už jsem to zkoušel, ale prostě to nejde, už mám vyzkoušený. Tak, to by byly první dveře.
rychle se vrhneme na druhý. Tak. Takhle ne. Přesně takhle ne. Bude to takhle. No tak, já se moc omlouvám. Já za to nemůžu. Asi. Tak dobře, takže. Fast. Short. Bright. Minimal. Off. A tak. Já se moc omlouvám, ale já chci, aby to aspoň, aby se to tak nalagovalo. Tady je důležitý mít to takhle, že tak by se nám to do toho nenapojilo. Do toho. Ale mě už to celkem štve. No. Tak já se dám úplně na nejhorší, co půjde. No dobrý, nechám to takhle. Takže to musíme mít takhle hezky. Aby se nám to obešlo. Tady bude pressure plateka. Tak. Fail. Super, funguje. Ty vole, jedno, kašlu na to. Tak, super. Počkejte. Jo, teď tady bude další problém. Jen vám ukážu, ok. Takhle, nejde to, nevede to přímo do toho. Takže to tady musíme ukopat. Tohle musíme vést až sem. Tohle sem. Takhle, takhle. Tohle musí vést až sem. Sem se dá ten blok. Já počkám, až mi dobře se nalagovat. Nebraš. Tak. Tohle sem. Takhle. Tak. Oh fuck. Fail. Tak. Ty svině. No, vidíte, funguje to. Taky se teda báječně zakrýt, jenom tady bacha, abyste si bloknili sem. Nepřerušíte signál. Tady to samý. Tak, zakrýťujte se, nechám na vás. Tak a teď jdeme na ty časovaný a udělám to jenom. Tak, super. Tak musíme rychle pracovat. Raz, dva, tak. Bude tady. Další bude tady. Čekejte. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Super, no bez vat, hej, to mě už tak štve. Já doufám, že to na tom videu nejde zase až tak vidět. Čekejte. Jo, tak super. Aby na tom byl nějaký ten efekt, tak to napojíme hezky takhle. Dobraš, dobraš. Se omlouvám za ten Skype. Tak, tady dáme dvojku. Tady necháme jedničku. Tady dáme tu dvojku. Jo, jinak byste neviděli. Jednička, dvojka, trojka, čtyřka. Já se v tom takhle orientuju, jo? Pardon za to mlasknutí.
Další si dáme takhle. Dáme trojku. Jo, teď si musím dát majzla. Super. Poslední si dáme na čtyřku. Ukažte to. Super. Tak ještě si to napojíme na... Ještě musíme tady udělat zase takovou úpravu, trošku větší. Na co jsem zapomněl, za co se omlouvám. Znamená, že tady bude tady ten bobek. Budeme muset vést takhle, takhle. A mě už to šve. Už musím rychle dodělat. Prosím, Minecrafte, buď hodnej. Tak, šikule. Tak. Tak. Ah, fuck. Sem si dáme blok a uvidíte, jak nám to krásně nebude fungovat. Říkám do hajzlu. No. Takhle. Ne. Já se vám za to úplně moc nejvíc omlouvám. Takhle napojíme. Ne, ty už fakt jdi do hajzlu. Tak, uděláme tak. Uděláme to takhle. Tady to prodloužíme, signál. Já to teď na chvíli pouznu. Dám sem zase normální můj stabilní rychlost počítače, že se to nebude přehřívat. A za chvíli to zase zapnu zatím. Tak jsem tady zase. Mezitím už jsem spravil tady ty moje dveře. Udělal jsem to úplně jinak. Já tady to něčím, abyste to viděli. Tak. Předtím jsem to měl napojený normálně takhle prostě do toho. A zjistil jsem, že prostě to bude lepší napojit takhle. Takže jsem se napojil tak ze strany. Pak jsem to normálně tady vyvedl. Takhle. To mi akorát dosáhlo. A pak tady do toho horního jsem to napojil tady přesto. Takže to je zase jednoduchý. A na časování mám tady jedničku. Tady dvojku. Tady mám taky dvojku, protože jsem tady musel prodlužovat signál. Takže tady mám jedničku, tady dvojku, tudíž tady mám trojku. A tady normálně čtyřku. Tak teď, když si to udělám takhle.
vidíte krásně hezky postupně. Tak no, teď se asi těžko viděli, no, tak nevadí. Tak. Au. Sej. Fum. Tak a to ještě napojím z druhé strany. My jste aspoň něco tady z toho posledního měli. Tak super, vidíte, funguje to s obou stran. Tak, v dnešním díle jsme si ukázali tohle. Jsme si ukázali tyto dveře, vysunul se jedno sem, druhý sem. Tak, a třetí jsme si ukázali. Tak jo, v dalším díle ode mě můžete čekat tento piston výtah. Počkejte. Fail. Hej, co? Takhle. Takhle rychlej piston výtah. Ještě jednou, pro ukázku. Počkáme. Tak, super. A jedem. Vám ukážu, že je to fakt rychlost. Kliknu. Konec. Tak, doufám, že se vám video líbilo. Ještě jednou se omlouvám za ty lagy. Budu muset rozebrat počítač. Takže čau čau.